Obce Malé Žernoseky a Lhotka uspořádaly na konci června tradiční setkání seniorů. Na Žernosecké rychtě a v přilehlé zahradě zpříjemnila seniorům odpoledne kapela Rosti Pechouška a připraveno bylo také pohoštění. Děláme tady tu akci tradičně jednou za rok pro důchodce. Je to taková akce, která je takovým protikladem dne dětí, tak máme Den seniorů a konáme tuto akci už 20 let od doby, kdy tady je, dá se říct, stále vedení obce, tak je to taková tradiční akce, která je oblíbená mezi seniory a je to den, kdy si ty lidi můžou popovídat, potkat se, zaspívat, zatancovat, pojíst, popít, takže tady trošku hostíme a snažíme se jim zvelebit postupně náš sál, aby měli důstojné prostředí pro tyhle setkání. V létě si můžete zajít do Malých Žernosek na country. V místní hospůdce u fotbalového hřiště zahraje 15. července skupina Kamna a 29. července Sebranci.